Všichni na jednom jevišti. To byla akce, která proběhla koncem května na prknech Orlicko-Ústecké malé scény. Program akce zahrnoval taneční, hudební a dramatická vystoupení, podání dětí ze základní umělecké školy a stacionáře. Festival Všichni na jednom jevišti zahájila ředitelka stacionáře v Ústí nad Orlicí Radka Vašková. Akce probíhala v rámci celorepublikového týdne uměleckého vzdělávání a amatérské tvorby. Vlastně se do tohoto týdne zapojují veškeré odvětví a obory jakékoliv amatérské činnosti, kterou se v různých městech, obcích lidi zabývají. Jako první vystoupili uživatelé stacionáře v Ústí nad Orlicí, zatančili dvě čísla. Vybíráme si spíš taneční vystoupení, protože naši uživatelé mají problémy s komunikací a tak radši mají, kde nemusí moc mluvit. My už to tancujeme několikrát a dá se to docela snadno zapamatovat. S jedním tanečním číslem přijeli uživatelé domova pod hradem ze Žampachu. Vystoupili na píseň Andělé strážní od Václava Neckáře. Podle toho zvolili i kostýmy. Velice je to baví, vlastně i ty, co mají takový problém třeba s koordinací pohybu, tak se snaží opravdu, aby to bylo co nejlíp, jak má ta předloha vypadat. Bylo to moc hezky, to bylo. Po nich přišli na řadu žáci dramatického oboru základní umělecké školy Jaroslava Kociana. Vystoupili s inscenací Domeček. My už jsme tady byli v loňském roce a to jsme tady hráli představení Tchýně a neuniverzální problém, kterou si napsali žáci. Byla to komedie a myslím, že se tady celkem divákům loni líbila, takže jsme se rozhodli tady přijít zase i letos. V roli Kohoutka se představila Nikola Brožová. Pořád jakoby se parádí, bere ohled na sebe a ne na jiný. No ale pak, až nakonec se mu stane, že ho liška uloví, tak pak začne myslet i na další. Akce Všichni na jednom jevišti pokračovala ještě další 3 dny tanečními, hudebními a dramatickými představeními.